když jsem byl na atrakci, kterou jsem znal, jo, jsem na ní jel několikrát a udělal jsem nějakou chybu a skončil jsem s tříštěvou zlomeninou krčního obratle. Jediné, co mě se změnilo, tak jsem začal věnovat jinému sportu a dál jsem chodil do školy a začal jsem plavat. Jo. Ale zjistil, že jsem na tom docela vlastně dobře, že docela dobře funguji, že jsem dobře oklasifikovatelný a že když to půjde, tak proč bych jako nemohl závodit. Takže vlastně rok a tři měsíce po svém úraze, tak už jsem byl na mistrovství světa. Můžu být na něco pyšnej, můžu být jako můžu občas trošku machrovat. Ale musí tam být nějaká jako dost velká pokora. Můj táta hezky fotí a doma nám ležel starý foťák kinofilmové, tak jsem mu ho jednoho dne kdysi prostě sebral. Asi každý člověk to má nějakým způsobem v sobě, takže chce něco zachytávat, nebo víš, ty, zachytit se ten okamžik pro sebe, nebo i třeba pro tom pro ostatní. Hledám si svoje místa tak, abych nemusel nikam po schodech a tak podobně. Což je vlastně jako skoro stejný v tom, že každý fotograf se hledá jako svoje místa a na tom vozejku jsem skoro stejně rychle jako běžící fotograf. Jsem jako hrozně spokojený a šťastný člověk, no. Jestli to jako takhle vezmu v hlavě.